Bod číslo 16, zveřejňování městských smluv. Předkládají zastupitelé Lubo Žarazin, Jirka Lučinová, Jirka Kartová, Jirka Petra Nehasilová, Jirka Petra Pejšková, Jirka Lucina Ptáčková a Pakra Jiří Sokola. Chcete někdo k tomu dodat něco? Předkladatelů. Jestli ne, tak já bych dodal něco. Jenom takovou praktickou záležitost. V současné době je v parlamentu, jednak nejdřív předtím ještě požádám pana tajemníka, které důvody smluv zveřejňuje? Žádný smluv. Domnívání smluv. Aby se náhodou nehutěl. Tak v současné době je v parlamentu materiál, který bude zákonem stanovat, které... Pardon, tak omlouvám se, zveřejňujeme na portále smluv o 500 tisíc. Takže v parlamentu je to návrh zákona právě na toto téma. Takže mi to připadá naše případné rozhodnutí předčasné. Takže, protože do konce roku si musí mít ten zákon bude na světě nebo v nějaké dohledné době a to projde. A já si myslím, že to zákon, protože tam nic mělo nezbyde, než tady prošel. A tak my jsme teď přijmeme nějaké opatření, nebudeme moct zavést než dříve než 1. ledna, protože musíme zjistit, jestli ty naše technické možnosti to dovolují, třeba nebo třeba ne. A přijmeme opatření, které se bude řešit. Tak prosím, dělat svůj diskuzi. My tady máme hodnou diskusi, že máme spoustu dokumentů na webu, takže samozřejmě, tak jak je to tady uvedeno, udělat tam nějakou záložku a v PDF-ku tam dát smlouvy, kde budou teda osobní údaje nečitelné a věci ostatní čitelné, tak to je strašně jednoduché a to asi vůbec je hodně humorné tady o tom hovořit, jestli to jde nebo nejde. Je to o té vůli. Je to o té vůli a je to o tom, jestli chceme teda vybrat, že zprávu města nebo nechceme. A to si myslím, že se opět projeví hlasování, ať tady budeme diskutovat, jak budeme diskutovat, tak pak se vlastně jak se vyjádří, co chtějí a co nechtějí. Vy chcete vědět, co chcete vědět? Pane tajemníku, jak často vyžadují občané? Zatím nebyl nikdo žádnou zlůvek, já jsem si myslím, že tady desítky let nebo... Ale... Někde mě mluví pane Nasele, tak si myslím, že těch pár měsíců, než parlament schválí ten zákon, že to vydrží, aby jsme to nedělali duplicitně. Budeme to dělat podle toho zákonu. Já jestli mohu technickou, to nebude duplicitně, to půjdeme, když tak doběr tří někdy na to. A nebudeme první do toho, co se říkuje, to je zase obvyklá praxe v staršech ústerem nic. Musíte se podívat na jejich dobu. Ještě je nějaká, prosím, pane Nasele. Já bych mi to pan tajemník trochu vytočil, protože jeho naprosto jako do očí tady lež, že nikdo nechtěl žádnou smlouvu, to není pravda. Není to pravda, já jsem podával žádost o informaci podle zákona a chtěl jsem smlouvy se všemi subjekty, kteří se podíleli na obnově Lipčického webu. A, takže není pravda, že nikdo nechtěl žádnou smlouvu. To prostě je lež. Prosím? To jsem chtěl po městském úřadu. Posílal jsem na podatelnou žádost podle zákona 106 o přístupu informací. To jsem rád, že jste nebyl přistižen. Další příspěvek. Já se k tomu můžu tak... Prosím. Prosto odpovídal, že smlouvy existují a že si má pan Hasel zažádat pana tajemníka a pan tajemník pan Haselovi odpovídal, že žádné smlouvy neexistují, že mu nemá co poskytnout. To bohužel bylo, takže to potom je to ten vyžadovaný kruh. Jako, kdyby se to smlouvy zveřejňovaly, tak by tady nevznikaly takovýhle situace. Není to bylo nějaká forma tam měla, ale to teďka ty detaily tady opravdu neřešit. Podle zákona 106 jsme odpověděli a tím to skončilo. Já si myslím, že my jsem třeba dodavatelské smlouvy nastavili práce, že nikdo nějakou žádnou tím nepovažoval. Zajímavý, že máte potom vždycky potom ten dodatek, že
že veřejností jste myslel jenom lipčickou veřejnost a že smlouvama jste myslel jenom smlouvy na dodavatelské práce. To je prostě tak není. To prostě teď jste jako tady očividně lhal. Protože nejsou žádný kde budeme pokračovat v tom jednání. Ano. Protože není žádný, nebo jestli nějaký protinávrh k bodu 16 zveřejňování městských smluv. Není tomu tak, tak dávám hlasovat o usnesení číslo 16/6 roku 2015 a tak dále, tak dále. Zatem schvaluje zveřejňování smluv uzavřené městem Lipčice na trhu s fyzickými či právnickými osobami, z výjimkou pracovních smluv, nájemních smluv, bytů a hrobových místů bylo od výkonu závislé činnosti a smluv uzavřených osobami, které nejsou podnikateli. Zatem radě města ukládá, aby prostřednictvím městského úřadu zajistil splnění tohoto usnesení, aby zajistil vytvoření archivu složky s názvem městské smlouvy v ulice Město v rámci vnitřního města, které budou postupně uveřejňovány všechny výše zmíněné smlouvy uzavřené městem po datu 1.1.2015, tedy splnění 31.12.2015. ZM městskému úřadu ukládá zveřejňovat smlouvy bez digitálních osobních údajů, to též platí o případných údajích týkajících se obchodního tajemství ve smyslu paragrafu 504 zákona číslo 80/2012 občanského zákoníku, nikdy však již o termínech a ceně stejně jako o dalších parametrech dohodnutých zakázek, které nejsou součástí obchodního tajemství a jejich zveřejnění není ohrožena bezpečnost a zdraví osobních majetků. Takže pro toto usnesení 6. Kdo je proti to tomu, proti tomuto usnesení? Proti, tak 1, 2, 3, 4. Kdo se zdržel hlasování? 3, já se zapíšu. 4 proti. Ne, zdržel se.